Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Psychologické drama se skvělým hereckým obsazením. Příběh mladého vesnického učitele v dobách války. A nebo hudební komedii o tom, jak se točí opravdový film. Tři tuny prachu, Muž nie žádoucí a nebo Trhák. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.